Smutné setkání, které připomnělo jednu z největších tragédií, při níž přišly o život tisíce lidí, vzpomínalo město Kyjov. Uplynulo 7 desetiletí od prvního transportu židovských obyvatel z regionu Kyjovska do vyhlazovacích táborů. Taková setkání mají asi významy dva. Jeden pro veřejnost, aby nezapomínala a z dějin a velmi smutného osudu si vzala poučení i sama pro sebe. A tím druhým významem je jakýsi pocit našich členů, kteří jsou přeživší v období holokaustu, případně potomci těchto osob nebo i těch méně šťastných, kteří nepřežili. Jejich pocit, že se ani na ně nezapomene. Vzpomínky jsou stále živé, připomněli si je spolu s pamětníky, kteří tyto hrůzy přežili, zástupci židovské obce Brno, kyjovští studenti a obyvatelé. Součástí vzpomínkového programu byla diskuze s pamětníky, položení květin u památníku v areálu nemocnice Kyjov, výstava s židovskou tematikou a vzpomínkový pořad. Těžko se hovoří o scénách, které se odehrávaly v plynových komorách, o tom, co se dělo v duších dětí, když viděli, jak jsou ponižovány jejich rodiče, který milovali, a jejich prarodiče. O tom hovořit je vždycky velice složitý. A stejně složitý je hovořit i tady, protože člověk nemůže hovořit bez prožitku, nebo bez toho, aby se mu ty věci znovu a znovu vybavovaly. Myslím si, že nejdůležitější je, aby si mládež to připomínala, byť to je pro ní prožitek, který se těžko uchopí, já tomu rozumím, ale zapomenout na to by byla obrovská chyba. Jak dokládá výstava v radniční galerii, židovská obec bývala v minulosti součástí města Kyjova. Mnozí pamětníci ještě mohou mít v patrnosti židovskou synagogu, která byla za války poničena a definitivně zbourána v roce 1962. Dnes existence židovského města dokládají už jen fotografie v muzeu a pergamenová tóra.